Rohlík má s Českým křestem unikátní spolupráci. Mazlí si vlastní křestový políčko kousek za Prahou. A odtud se průběžně doplňuje na sklad. Čerstvost je u křestu to základní. Je to zelenina, která hodně rychle chřadne. Je nejlepší hnedka po sklizni. A jak poznáte čerstvost? Stonky musí být krásně pevný. Ty konce bývají dřevnatý, ty musí pryč. Maximálně do vývaru. Takže zkuste odlomit co nejkratší část. Na rozdíl od zeleného, bílej musíme oloupat. Ideálně je škrabka na brambory, jeďte směrem od té hlavičky. A mimochodem, kdyby to na tom políčku nechali vyrůst, tak by z toho byl asparagus ke karafiátum. Tohle nám tady zbylo. Pokud si potřebujete chřest uchovat třeba do dalšího dne a pomoct mu co nejvíc, tak skrojte poslední centimetr nebo dva. Vemte nějaký půl litr nebo velký hrneček. Dejte ho tam na stojáka. Vlejte trošku studené vody a dejte do lednice. Stonky si nakrájíme na maximálně půl centimetrový kolečka. Ty špičky buď rozpůlte, anebo na čtvrtky, když budou větší. Předchystám si i další zeleninu. Co se týče produktů, v sekci čerstvě sklizeno funguje tu mnohem kratší dopravní řetězec než v klasických supermarketech. Žádný přeskladňování, ráno se to sklidí a za 6 hodin od sklizně to máte v nákupní tašce. Maximální doba je 48 hodin. Takže máme chřest, hrášek a na čtvrtky řetkvičky. Zase pánev, která může do trouby, ale menší. Do ní máslo, rovnou i chřest a řetkvičky. Osolíme, opepříme. Rovnou vypneme plotinku, takže je to tam chviličku. To, o co nám jde, je, aby máslo spočinulo úplně všude, na té zelenině. Hezky to obalte. A potom, pokud nejste vegetariáni, přidejte nějakou dobrou pečenou šunku, tohle je porketa, šla by třeba i mortadela. Nakrájíme zase na menší kousky, jedině tak se nám ten náš chlebík bude dobře konzumovat. Ještě přidám do té směsi. Chvíli předtím, než budete podávat, rozpalte grill v troubě. Potřebujeme, aby to horní těleso žhnulo úplně rudě. Nachystáme slibovaný chleba. Chceme pořádný rustikální krajíce. Tohle je rohlíková řemeslná pšenice. Je z rohlíkovy pekárny. Tady se peče čerstvý pečivo z kvalitních surovin, který mrazák nikdy nevidělo. Zase olej ve spreji, jenom z jedné strany. Těleso je rudé, takže tam míří chleby a pánev taky. Stopněte si 5 minut. Občas ty chlebíky na konci hlídejte, kdyby náhodou potřebovali vyndat o něco dřív než pánev. A bude hotovo. Na horkou topinku namažte pořádný množství čerstvého sýra. I chřestovou směs budeme servírovat rovnou za tepla, takže jí sem umístěte tolik, kolik se jenom vejde. Dozdobit můžete čerstvým hráškem a malýma řetkvičkovýma lístečkama. Tak dobrou chuť!